Tak zdravím všechny posluchače Nahoru TV a dnes je tady s námi Tomáš Čtverák. Tomáši, čau. Ahoj, taky všichni moc zdravím. No a Tome, to by se teď podařila věc, o které my si teď budeme povídat. To by se vlastně podařilo během nějakých 6 dnů a 19 hodin a 15 minut přiběhnout nějakých 770 kilometrů, 30 000 výškových metrů v rámci cesty hrdinů Slovenského národního povstání. Je potřeba říct, je to velmi důležitý, že vlastně ten projekt se konal v rámci vlastně podpory Adély Sekyrové, která se vlastně narodila předčasně, má dětskou mozkovou obrnu, ale vlastně závodí v atletice vlastně vozíčkářské a vlastně jejím snem je dostat se na mistrovství světa juniorů do Portugalska a vlastně ty si jí v tomhle pomohl. Takže zatím se vybralo nějakých 140 nebo přes 140 tisíc korun, takže vám oběma gratuluju. A Tome, pojďme se teď podívat na detaily té vlastně tvojí cesty, toho tvého výkonu. Já bych se tě úplně na start chtěl vlastně zeptat, kdy jsi jako navážno se rozhodl, že se o tady tohle vlastně chceš pokusit? Takhle, já už to řeknu, že už 2-3 roky jsem to měl třeba v hlavě, ten projekt. Se mi zdá, že už jsem to říkal i možná v minulém našem rozhovoru, který jsme dělali na Pustevnách, že něco takového v hlavě mám. A teďka vlastně léto se mi nevydařil úplně můj hlavní cíl sezóny UTMB. A potom jsem měl takovou, jakože, já už jsem to měl předtím UTMB, že uvidím, jak se budu cítit, že potom by se to dalo ještě zrealizovat, ale nějak na vážno jsem to nebral vůbec. No a potom ještě k tomu jsem vlastně, jak kdyby skončil školu a mám takové v životě takové hraniční období, že vlastně mě nic nedrželo, abych to nemohl udělat. Tak jsem si říkal, že prostě teď to zkusím. Takže dejme tomu, že na vážno jsem se rozhodl nějaký týden, dva potom UTMB. Takže jak už jsem třeba odjížděl letos na mistrovství světa, já jsem se letos zúčastnil za českou reprezentaci, tak tam už jsem věděl, že to poběžím. My jsme se o tom opravdu na těch pustevnách v tom našem rozhovoru bavili, to si vzpomínám. Zajímavý je teda, že k tomu finálnímu rozhodnutí došlo vlastně až v návaznosti na to UTMB, které teda byl cíl sezóny, takže dá se chápat, že to byl i způsob, jakým si trošku spravit chuť? Určitě, já si myslím, že můžeme to tak určitě říct. To je jedna věci, která mě měla pomoct, tak trošku se s tím srovnat. Jasně. Ten vlastně předchozí rekord byl o 45 minut delší, než se ti teď nakonec podařilo. To znamená, bylo to nějakých 6 dnů 20 hodin. Říkám to správně? Jo. To byl vlastně ten neoficiální rekord, který je z roku 1992. To jsem se právě chtěl zeptat. To je docela vlastně starý rekord. Jak moc ses, a jestli vůbec, jako zabýval tím, jako kdo ho tehdy absolvoval, zjišťoval si o tom nějaké informace takhle zpětně? Já jsem třeba o tomhle vůbec, jakože třeba rok, dva zpátky ještě ani nevěděl, ale jak právě jsem měl nějaké rozhovory, kde jsem zmiňoval, že bych někdy SNP chtěl běžet, tak jeden pán, který se o to hodně zajímá, tak mi vlastně přes skrze e-mail poslal údaje o těch všech rekordech, kdo kdy to měl, a jak, takže takhle z prostřednictvím tohohle jsem se dozvěděl, že vlastně někdy tu někdo takový byl, který už to dal. Takže na základě tohohle. Že já jsem o tom taky sám jsem o tom nevěděl, protože na oficiálních stránkách Fast as No Time a prostě celkově se mluví o těch běžcích, kteří to běželi teďka nedávno relativně, třeba prostě mezi 10 let s hodinkama začíná, je to normálně jako podložené vším. Ten, tu svoji ambici, pokud jde o ten čas, tak tu jsi teda určil v návaznosti po tom, co jsi dozvěděl, jaký je ten rekord? Nebo už jsi věděl vlastně předtím, jako za kolik bys to chtěl zvládnout? Tak předtím jsem věděl, že nějaký ten vlastně v tomhle směru byl nebo je ten další rekord nějakých 7 dnů 12 hodin. A v opačném směru, když vezmu oba směry, tak nejrychlejší 7 dnů a nějaká minuta nebo něco takového, těsně nad 7 dnů. No, takže ten cíl byl primárně kolem těch 7 dnů a věděl jsem, že po 7 dnů to asi ještě nikdo nedal, takže zkusit to stlačit po těch 7 dnů. A tím, že jsem se dozvěděl, že je tu i někdo takovýhle z roku 1992, tak pro mě prostě automaticky bylo si za ten cíl určit tohle, protože bych jako potom nerad poslouchal, že no, že tady byl ještě někdo, kdo to dal ještě rychleji. Takže automaticky prostě to nejrychlejší, o čem jsem věděl, tak jsem prostě si dal jako rekord a ani jsem jako vlastně nemusel, i hodně lidí mi říkalo, že jsem to prostě vůbec tohle nemusel řešit. A taky tam já jsem podle těch článků si určitel čas, že to bylo 6 dnů a 20 hodin. Protože v těch článcích se píše, že vyběhl někdy jak já v pondělí ve 3 ráno a doběhl v neděli někdy mezi 11 a půlnoci, takže to vůbec ani ještě není úplně přesné.
takže jsem si dal úplně tu spodní hranici, to, co jsem si prostě řekl, že byl prostě nějaký rekord, tak to jsem si určil tak sám. Mm-hmm. Ale jak moc se vyskytovaly nějaké prostě úplně přirozeně pochyby ohledně, protože tohle je teda z toho, co tě sleduju, tak je rozhodně největší jako porce kilometrů v nejkratším čase, co si zatím měl možnost absolvovat. Jak ses jako cítil z hlediska sebedůvěry? Jako dám to, nedám to? Věřil jsi? Teď myslíš za mě osobně nebo? Za tebe osobně, ano. Za mě osobně. Já jsem věřil, že na to mám i z toho pohledu, že už to někdo prostě dal. A myslím si, že nejsem jako nějak horší běžec oproti těm, co už to dali. Takže z tohle pohledu jsem si věřil, ale měl jsem tam pochybnosti, že jsem nevěděl, co to se mnou udělá. Nevěděl jsem po prvním dnu, jestli se postavím na ty nohy a budu schopný se rozběhnout. Takže to bylo takový velký krok do neznáma a to mě ale lákalo a motivovalo to prostě aspoň zkusit a říkal jsem si, když to neskusím, tak to bude daleko víc litovat, než když to zkusím a nevyjde to popřípadě. Mm-hmm. Jak vypadal ten týden předem z hlediska nervozity? Jako nějak to v sobě řešil, zpracovával nebo na to nemyslel a byl si prostě připravený vyběhnout a já upřímně musím říct, že mě to nedocházelo celý týden, že už příští týden prostě týden nebudu víceméně spát, ale jenom poběžím, mě to vůbec nedocházelo. Snažil jsem se i prostě zabývat se jinýma věcma. Samozřejmě jsem musel řešit ten projekt zohledně té sbírky a zohledně nějakého proma a tak dále, ale jinak jsem se prostě o tom snažil nějak na to ani nemyslet a bral jsem to prostě tak, že v pondělí vyběhnu a uvidíme, co bude. Mhm. Tak to je teda dost punk. A co aspoň tu noc předtím? Vyspal ses, protože si vybíhá ve 3 ráno, tak to si snad ani nezaspal, ne? Já už jsem se snažil ten týden, jako věděl jsem, že něco takového mě čeká, takže ten týden jsem se opravdu snažil spát. Dělal jsem to tak, ať prostě ráno nemusím mít budík, ať můžu prostě spát, dokud to tělo prostě bude chtít. Takže jsem se snažil hodně naspávat. A věděl jsem, že už tu neděli před tím startem se moc nevyspím, protože jsme v neděli celou cestovali na tu Duklu, není to úplně blízko z domu. A pak jsme vlastně s mým supportákem Bohušem spali normálně v autě přímo na té Dukle. Mě v kufru auta jsme spali, takže byl takový, už tam to byl takový ten nedostatečný spánek před tím startem. Už jsem si aspoň natrénoval ten deficit spánku ze startu. Když teď trošičku předběhnu, za tu celou dobu nakonec si naspal kolik? Zhruba. Já jsem to tak počítal, že od té neděle do neděle jsem naspal nějakých 15 hodin. Necelých. 15 hodin. Mhm. No a když se podíváme teda na ten postupně průběh, tak vlastně asi nepůjdeme den po dnu, to by možná ani by si třeba nespomněl na detaily, ale chci se ptat, jak dlouho se ti běželo vlastně dobře, než to začalo nějak poprvé drhnout? Víceméně se mi ten první den, když jsem běžel těch 100 mil, hned první etapu jsem si dal 100 milovku, tak ta se běžela dobře víceméně až do té doby, než už fakt byla hluboká noc a nad ránem. Tak už jsem cítil takovou únavu, že už bych si lehl a šel bych spát. A potom obecně musím říct, že každá etapa po ránu se mi běžela ve dne dobře, relativně. Nebyl ten postup samozřejmě úplně z nejrychlejších, nebylo to prostě běh, jak kdybych šel běhat za čerstvá trénink. Ale cítil jsem se dobře a jako měl jsem i sílu a energii na to. A vždycky potom nejhůř to byl ten přelom jakože noci. Jak se to dostávalo do té noci, tak to tělo prostě automaticky chtělo už spát a nechtělo se mu moc fungovat. Takže ve dne to bylo jak tak dobrý, samozřejmě nějaké krize byly, ale nejhorší to bylo přes tu noc. Mm-hmm. Když se jenom na chvilku jako dotkneme tématu tempa, tak chci se ptát vlastně, jak moc to skutečně přizpůsobil té dlouhé vzdálenosti, protože ty běháš dlouhé jako závody a prostě běžel si třeba těch 200 kiláků, takže jako vlastně, když si vezmeme třeba, jak si obíhal vlastně ten okres a bylo to nějakých těch, myslím, že 200, tak o kolik to tempo teď bylo, řekněme, pomalejší nebo rychlejší? No, to tempo bylo takové, že ze startu se mi běželo normálně, jo, dobře. Takže jsem si furt jako hlídal, že jsem mi podle hodinek se prostě díval, ať prostě ty rovinky neběhá moc pod 5 minut na kilometr, se běhá, ať se taky šetřím. A když už to zvedne, tak zbytečně necupí tam do těch kopců, ať chodím. Takže jsem si to jako fakt hlídal, musím říct. A potom právě i v tom průběhu během toho týdne byly takové okamžiky, kdy člověk úplně se cítil jak nový, čerstvý a mohl jsem fakt jako běžet. Ale říkal jsem si, neblbni, prosím tě, teďka 10-20 kilometrů poběžíš jak blázen a potom zase tě to sekne. Jo? Takže fakt jsem se celou dobu fakt úplně šetřil a musím říct, že posledních těch 30 třeba kilometrů, když jsem věděl, že třeba na posledních 30 s převýšením 1500 mám vlastně 5 hodin, abych to stihl, tak což není úplně moc, když má člověk v nohách, co má,
takže fakt jsem musel úplně si hrábnout úplně na dno třeba na konci, abych to stihl, takže musím říct, že ty síly jsem si pošetřil až do cíle. Mm-hmm. Takže z tohle stránku jsi spokojený, že vlastně na takhle dlouhé věci jsi to dokázal dobře rozvrhnout. Jo, jsem spokojený a hlavně na to, jako rozvrhnout si síly na 770 km je asi, nevím, no, asi prostě člověk, bylo to na pocit, bylo to hodně na pocit. Dopředu jsem neměl nějakou strategii, jakože jak poběžím rychle nebo jak pomalu, ale strašně jsem se řídil jako tím pocitem. Mm-hmm. Ta únava třeba, pokud jde o nohy, tak teda zůstávala po nějaké době víceméně stejná, nebo čím dál si běžel, čím více se zblížil do toho finiše, tak se třeba stupňovala? Nejhorší to paradoxně, co jsem už i říkal před tím projektem, si myslím, že budou třeba ten druhý, třetí den, že bude takový nejhorší, což se mi potvrdilo, že jako skrze únavu byly nejhorší samozřejmě ty poslední dny, poslední dva, ale skrze jako nějaké bolesti nohou a takhle, byl fakt ten třetí, čtvrtý den takový zlomový, kdy pak už to zlomilo a bylo to víceméně to samé. Bylo to víceméně to samé a naučil jsem se s tím žít, když to tak řeknu. Prostě věděl jsem, že jak to tak bude. A jak se to člověk naučí? Tak nic jiného mi nedbyvalo, si myslím. Musel jsem strát do hlavy. A musím říct, že nejhorší třeba pro ty nohy bylo, že když ta pasáž byla nějaká, když pasáž byla konstantní, třeba, že byla dlouhá rovina, nebo dlouhý kopec, dlouhý seběh. Že ty nohy v tom pak jako trpěly, když už byly v tom samém pohybu nějakou dobu. Takže pak nejlepší bylo, když to bylo hodně různorodé a střídavé. Chvilka rovina, mohl jsem běžet úplně v pohodě a pak, jak už se to zase přišlo do kopce, tak ty nohy se zase jinak odpočinuly. Takže důležité bylo hodně střídat tu chůzi s tím během. Mm-hmm. Ty jsi nějakou dobu šel vlastně jako rychleji, než byl původní plán, pokud se nepletu. Pak se to možná trošku začalo otáčet. Vím, že jsi tam měl nějakou krizi, docela významnou. Můžeš to nějak popsat více? To bylo vlastně ten, jak kdyby poslední etapa, která byla ve dvou dnech. Že vlastně jsem musel, v sobotu ráno jsem startoval poslední etapu, která měla přibližně 230 km a měl jsem 38 hodin na to, abych stihl vlastně ten rekord. Takže my jsme to nějak rozplánovali a vystartoval jsem, kdy už na první etap. Běželo se mi dobře, fajn, protože jsem věděl, že když už běžíš víceméně do cíle a i když to zní hloupě, tak prostě posledních 200 už mi připadalo fakt jenom, že už je to 200. Takže jsem běžel, co to šlo a byl jsem asi na prvních 20 kilometrech už půl hodinu před plánem, pak hodinu před plánem, hodinu a půl před plánem. No a takže pak jsem si dovolil půlhodinový spánek mezi tou etapou, který mě jakože nakopnul, ale nakopnul mě tak na 3-4 hoďky a potom přišlo jakože úplně, byl to úplně poslední den, úplně takové psychické i fyzické, no, že už jsem nechtěl jakože ani krok udělat, nechtěl jsem tam být, nechtěl jsem nic poslouchat a chtěl jsem jít už domů. A tak nějak to všechno na mě padlo, i to vědomí, že už to asi nějak dám, ale že to je strašně stejně ještě daleko a stejně musím prostě dřít a nemůžu si to užít, abych jako stihl ten rekord, takže na mě to všechno spadlo, všichni jako se mnou se bavili, všichni byli pozitivní a já jsem byl sobě strašně negativní, takže to bylo taková směsice všeho, kdy jsem jako hodně trpěl a nebyl jsem si vůbec jistý, jestli třeba posledních 30-40 km ještě najdu tu sílu, abych to nějak dokončil. Kde jsi ji nakonec našel? Ten můj supporták, bohužel, co mi dělal celý ten support, to zpozoroval, protože už jsem se vůbec nebavil, jako něco mi říkal a jsem absolutně nereagoval. Pak jsem byl jak tělo bez duše, jenom jsem prostě tupě šel. Tak vlastně na sociální sítě napsal, že kdo mě chce, že si procházím nějakou těžkou krizi a mi to. A přišlo mi během hodiny asi 102 SMS-ek, které jsem si tak postupně četl. Neodpovídal jsem na ně, samozřejmě na to nebyl čas, ale vždycky, když mě pípla, tak jsem se podíval aspoň na tu obrazovku a to a prostě to mě úplně dojalo a našel jsem tam jakože tu sílu, ještě, že to dělám jen pro sebe, jsem si uvědomil a to mě hodně jako nakoplo. Takže vlastně možná, kdyby jsi měl vystačit v tu chvíli jenom ze svých zdrojů, tak bys to možná nedal? Jako dát jsem byl přesvědčený pořád, že to dám, ale asi bych to nedal takhle. Asi bych tam daleko víc ňukal, asi bych řekl teďka prostě musím zastavit a už nejdu dál a jdu se vyspat, dokončím to potom, nebo něco takového. Určitě by to nebylo tak, že bych furt šel jak strojovým tempem, jak jsem šel. Prostě věděl jsem, že už je to strašně blízko a všichni mě sledujou a všichni ten týden vlastně mě podporujou a teďka prostě nesmím zklamat a nechci zklamat.
možná trochu jako blbá otázka v uvozovkách, jo, ale čím tu krizi si vlastně jako vysvětluješ, jestli tam bylo něco zřetelného, co vlastně ti potom zpětně došlo, že mohlo za tou krizí stát ve smyslu stravy, nějaká hypoglykemie, něco takového, bylo tam? No, no, určitě, prostě po té porci, co měl v nohách, tak 230 km najednou s 30-minutovým spánkem není úplně už pro to tělo ideální. Taky a hlavně, jak jsem si dal ten 30-minutový spánek, tak a hlavně to počasí, jo. Hodně lidí mi říkal, že vyšlo mi počasí, bylo to super, nestěžuju si na to. Ale prostě na ten podzim člověk, však to znáš, že přes ten den je relativně teplo a to, ale přes tu noc už je fakt zima. A pro to tělo to byl strašně jako šok teplotní a strašně jsem cítil, že mi to bere na síle. Takže třeba ráno, jak jsem se rozbíhal do té zimy, co bývá po ránu, tak strašně mi dlouho trvalo, než jsem se zahřál a cítil jsem, že to tělo prostě je slabší a slabší a nedokážu to doplnit, tu energii. Takže to určitě bylo z hlediska energetického a když mi chyběl ten cukr a ta energie, tak potom i ta psychika nefungovala tak, jak měla. Takže jednak, jak jsem říkal, už ty SMSky a takhle, a taky jsem došel na tu občerstvačku, kde to bylo taky hodně jako zlomové. Já jsem tam prostě snědl úplně nesmysl toho. Já jsem prostě furt jedl, strašně moc cukru jsem do sebe narval a to mě taky hodně jako postavilo na nohy. To jsem jakože, musím říct, že asi hodně to bylo z energetického hlediska a potom z ruku v ruce s tím šla i ta psychika. Co medvědi? Někde tam, jako jsem četl, že tam byla spousta svítících očí, si psal někde, tak nevím, jestli teda to byly medvědi, bylo to něco, nad čím si přemýšlel, jako měl si z toho strach, nebo jsi to neřešil? Určitě, hlavně první 3 dny, 4, jsem vlastně víceméně to bylo daleko od nás, bylo to na tom východě a takhle, takže tam nemáme moc, jako nikdo žádné známé, takže tam nebyli ani kdo by se mnou běžel, takže jsem běhal i ty noci sám a všude byly ty cedule, pozor, zvýšený pohyb hrvě a hnědého. A já jsem věděl, že tam je až teďka ta situace není na Slovensku vůbec dobrá, že jsou strašně moc přemnožení. Někdo říkal, že tam jsou až 4000 medvědů teďka na Slovensku. I teďka, co jsem doběhl, tak mi přišlo několik zpráv, že teďka nějaká medvědice napadla na mé běžce na turistické značce. Ho roztrhala všechno. Takže myslel jsem na to. Myslel jsem na to hodně. Přes tu noc jsem měl puštěnou muziku na hlas v tom lese. A prostě, ale zase jsem si říkal, co já s tím udělám, prostě už jsem se do toho dal a prostě musím jít, stejně musím jít, kdybych tady si někde lehl, sedl, tak tomu moc nepomůžu. Takže myslel jsem na to, měl jsem to v hlavě a musím říct, že tady byla obrovská pomoc, když už pak někdo se mnou běžel v noci, že jsem se na to nemusel soustředit a soustředil jsem se čistě na ten běh. Takže úplně přiznám se, měl jsem z toho strach, měl jsem z toho respekt, ale s tím jsem do toho šel už předem. A je takový paradox, že zrovna já, takový strašpitel, chodí takové věci, no. No, já bych na tom byl úplně stejně z hlediska medvědů, kteří jsou dnes, jako asi bychom řekli, jako reálným nebezpečím. Teď vlastně jedna z posledních zpráv byla, že nějakého muže, který si šel zaběhat, tak taky jako nějak medvěd napadl, takže v tom se ti nedivím. Pak bych se chtěl možná ještě zeptat teda, jaký byl prostě cíl, jako jaké bylo to doběhnout, jako zůstala v tobě ještě energie na to v uvozovkách slavit, nebo si šel rovnou spát? Ono to bylo takové, jak jsem vlastně předpokládal, že ty poslední kilometry, dejme tomu třeba pro posledních 50, 40, 30, jsem si uvědomoval, že když se nic výrazného nestane, tak už to prostě nějak dám. A to mě strašně dojímalo, že jsem si pobrečel jako sám ze sebou. Byl jsem emočně úplně z toho vyždímaný a strašně jsem to prožíval. Ale pak bezprostředně, jak jsem dobíhal do toho cíle a byli tam ti lidi, tak jsem zase nedokázal tu emoci vůbec vyjádřit ze sebe a byl jsem z toho jakože úplně prázdný jsem byl, takže jsem doběhl, dali jsme nějaké šáně, opostříkali mě šáněm, pokecali jsme tam hodinku, zabalený ve speciálku, všichni, co přišli, jsme pokecali a spíš to bylo takové jako shrnutí toho a prostě nebyla to nějaká bujera oslava, nebo že bychom tam všichni jako spolu brečeli, že jsem to jako nějak dal, ale bylo to spíš takové, jako že všichni si oddychli a všichni jsme tak jenom v klidu a míru prostě to probrali, pokecali a pak mě naložili do auta a tam už jsem usnul definitivně. A spal jsem až do druhého dne, do odpoledne. Jaké bylo probuzení? Jak se cítilo tělo? Probuzení bylo takové úplně, že jakože, co se děje, kde jsem? Úplně, aha, takže už jsem doma, takže už nikam běžet nemusím. Mám tady plné tašky věci, takže dneska budu prát, sušit. A prostě bylo to
jako musel jsem si vlastně teďka ujel toho týden, co jsem doma, a každý den si prostě uvědomuji ještě nějaké jiné věci a vzpomínám na nějaké věci, takže to ve mi pořád si myslím, že tak doznívá. A teďka dvě noci zpátky se mi jenom stalo, že se mi zdálo a že jsem prostě nemohl usnout, měl jsem takovém šoku, v takové paralýze, úplně, že za chvilku musím vyběhnout, že už prostě tohle se mi stalo, že tyjo, musím stávat, protože za chvilku musím ještě to doběhnout. A prostě jsem se musel uvědomit, že vlastně já už nikde nejsem a že neběžím a že můžu v klidu jako spát doma. Co v tobě zůstává jako nějaká nejsilnější vzpomínka z toho celého? Nejsilnější vzpomínka asi je právě ta krize, že jsem to nějak dokázal překonat a že prostě ti lidi, nebylo jim to jako jedno a prostě mě fakt jako podpořili v tom. A všichni to jako sledovali a i třeba lidi, kteří mě v životě nenapsali nějakou SMSku, nebo prostě vím, že mě jako třeba sledují, ale v životě mě nepodpořili jako nějak v tom běhání, jakože osobněji, tak mi třeba napsali nebo zavolali. Takže prostě, že to oslovilo i další lidi a prostě všichni žili jak kdyby se mnou s tím. To je pro mě takové silné, jako hodně. Co tě teď napadá z hlediska dalších projektů? Tu otázku asi teď budeš dostávat častěji. Teďka momentálně nic, teď bych jako příští rok otázka, já vždycky však víš, že jsi mi to říkal, že mi to musí trknout, vždycky nějaký projekt a v nějaké spojení, že to není, že bych prostě zatím si jako řešil, že něco musím udělat, takže spíš uvidíme a spíš mě to dalo do příštího roku jako nějaké možné plány na nějaké závodění, že bych možná zkusil nějaký takový dlouhý závod, jako neúplně 700 km závod, to ani jako určitě něco je, ale prostě, že bych zkusil něco ještě dalšího než 100 milovky. Proměnila se jako vlastně, nebo jak ty jako běžec, jako sportovec se s tímhle proměnil, nebo co se v tom naučil vlastně? Naučil jsem se, to už vlastně hned po ten první den, což mi dalo i do toho dalšího postupu v tom projektu, že i když je to tělo nějak jako rozbité a cítí se pak jakože na hovno s proměnutím, takže vždycky to jde jako nějak jako překonat a vždycky ta krize přejde, nebo vždycky prostě je to o tom jenom v té hlavě se to nastavit. A fakt se mi opět potvrdilo, že hodně věcí v hlavě, že to tělo jde hodně oblbnout hlavou. Takže tohle mě hodně naučilo. A taky mě to naučilo, že jako té pokoře opět k přírodě hodně. A že to prostě, že ten celkový pohyb, protože třeba v těch Tatrách, jak strašně foukal vítr, byl tam sníh nad kotníky, tak jsem si uvědomil, že prostě, a byl jsem sám na tom hřebenu, protože tam možná podzim nikdo skoro nechodí. Takže jsem vlastně sám odkázaný na sebe a prostě musím se chovat jakože jako tak přiměřeně k tomu, že to není prostě sranda úplně. Od té doby, co se zvrátil, tak měl si vlastně možnost už se potkat s Adélou, vlastně se Kirovou, vlastně které tímto teda si pomohl vlastně získat skutečně jako velmi, velmi dobré nebo dobrou výši těch prostředků? Zrovna dneska odpoledne, tam jsme domluveni kolem 3 hodiny, že mám přijít na návštěvu, takže Dneska jdu. Skvělý. Já jenom připomínám vlastně pro diváky, že dáme odkaz na vlastně možnost podpořit i dodatečně vlastně sbírku, protože ta, pokud se nepletu, bude trvat ještě několik týdnů vlastně, a vlastně to celé je směřováno k tomu, aby mohla Adélka vlastně odcestovat na to mistrovství světa juniorů vlastně ve své disciplíně, takže určitě pro diváky můžete ještě podpořit a ten odkaz najdete pod videem. Tome, díky moc za rozhovor, přeju, ať se ti daří a určitě zase někdy uslyšíme při příležitosti nějakého tvého projektu nebo závodu. Měj se. Taky děkuju, měj se hezky. Ahoj. Čau.